Dolnodunajovský adventní jarmark patří k stálicím kulturního dění v obci. Nejinak tomu bylo i letošní rok. Ve stáncích jste si mohli zakoupit jak adventní sortiment, tak i nejrůznější dobroty, včetně již neodmyslitelného svařáku. K dobrému jídlu a pití patří i kulturní program, o kterém nám více pověděla paní Kurucová. Snažíme se, aby tady vystoupily všechny dolnodunajovské složky. Samozřejmě v první řadě tady máme spřízněné přátelé z řad folklorních souborů, takže tradičně nám tady vystupují dětští přátelé folklorní. A mimo jiné jsou to například country, nebo mužský, ženský sbor. Samozřejmě nesmí chybět rozsvícení vánočního stromu a závěrečná ohňová show. Já se ještě zeptám, dívali jsme se, že je tady hromada stánků. Ano. Máme tady převážně řemeslný trh nebo jarmark a snažíme se sem zvát tradiční řemesla. Co pro vás znamená i Vánoce, nebo lépe řečeno ten advent? Samozřejmě u spoustu lidí by to bylo trošku zhon za komerčními záležitostmi, ale my se tady snažíme o setkání, tak aby se tady mohli setkat, tak aby jsme si tady mohli povykládat, trošku se zastavit a udělat si tady příjemnou předvánoční atmosféru. Vyšuju vám dobrý den, jak se máte, jestli vy mě od loňska ještě znáte. Přišla jsem zpíváti, aj koledováti, snad mě něco dáte. Návštěvníci se bavili a těšili se ze společného setkání u vánočního stromu. Atmosféru dokreslovaly folklorní soubory, které svými pásmy navozovaly tu pravou vánoční atmosféru. My jsme se setkali s panem Zábojem a paní Hrabalovou, který jsme se zeptali, co pro ně znamenají adventní trhy. Celé to pojetí toho našeho dolnodunajovského jarmarku je právě o tom setkání, o tom přátelení se a o té společnosti, o tom, že jsme tady spolu a vzájemně se bavíme, děláme si vzájemně radost a přátelíme se. Asi určitě, jak říkal pan starosta, tak vlastně je to taková jako čas pokory, čas setkávání s lidmi, s přáteli. O tom vlastně je i ten jarmark, že vlastně všichni ty obyvatelé se tady potkají, můžeme se pozdravit během roku, prostě nemáme šanci se potkat, takže takhle to vnímám já. A vůbec Vánoce, protože mám malé dítě, takže Vánoce jsou teďka určitě u nás o překvapení, o takových těch třpitivých okamžicích, jak já tomu říkám, o tom, že si chvilku prostě posedíme, zastavíme se, vychutnáváme si tu rodinnou atmosféru. I bartušku oheň strádaj a na ovce pozor dávaj, musíme se zahřítí dobrou kašu a díky. Každodenním zhonu se až příliš upínáme k materiálním hodnotám a zapomínáme na duchovní hodnotu těchto svátků. Stálým hostem adventních trhů je i pan farář, který nám připomněl význam těchto svátků. No, advent z latinského adventu znamená příchod. My přece křesťané především slaví jako příchod našeho Pána Ježíše Krista, ten první o Vánocích prvních, to už je 2018 let, dejme tomu, a tak samozřejmě také očekáváme jeho druhý příchod na konci času vesmíru, ale spíš na konci času mého nebo tvého života, to je pro nás podstatnější. Jsem rád, že to tady koná a že teda mohu taky ten strom a především ta obyvatele požehnat, protože ten strom je sice taky živý, ale důležitější jsou živí lidé tady v tomto místě. Rozsvícením vánočního stromečku nezadržitelně začal předvánoční čas v Dolních Dunajovicích. A právě v tuto chvíli nastal ten pravý čas, aby pan starosta popřál občanům Dolních Dunajovic. Mějte radost, mějte pokoj, radujte se z toho, že vy, babičky a dědečkové, chystáte těm svým vnoučatům ty krásné Vánoce. Protože právě ty Vánoce jsou o těch dětech. Jsou o tom, že oni mají ty rozzářená očka, oni se z toho radují. A my dospělí, buďme k sobě vstřícní, buďme k sobě přátelští a využijme tohoto času, který se nám nabízí, abychom třeba i narovnali to, co se možná někdy v minulosti nějakým způsobem mohlo pokřivit nebo poškodit. Já vám přeji krásný, spokojený a šťastný advent.